Ne. Nemůžete milovat vagínu, pokud nemilujete chlupy. Mnoho lidí chlupy nemiluje. Můj první a jediný manžel chlupy přímo nenáviděl. Říkal, že jsou rozcuchané a špinavé. Donutil mě, abych si oholila. Řekla jsem, že mi to připadá perverzní. Bez chlupů jsem skoro nic necítila. Musela jsem mluvit dětským hlasem. A kůže se měla odřenou a nepomáhala ani pleťová voda. Na to odpověděla, že manželství je kompromis. Několikrát mě řízla. Ve vaně bylo trochu krve. Ani si toho nevšiml, protože mu holení dělalo obrovskou radost. A pak, když se ke mně při milování tisko, cítil jsem, jak jeho ostrý hrot proniká do mé nahé. Napuchl. Neměla jsem žádnou ochranu, žádné chvíři. Ale tehdy jsem si alespoň uvědomila, že chlupy mají svou funkci. Všem byly položeny následující otázky. Hedvábné bůčochy, norkový koži, červené boha, pánský smoky, džíny, něco těsného, smaragdy, červené, taftové, flitrové šaty, černé, průzvitné, spodní prádlo, něco, co se bere v pračce. Jasně, škrabošku. Odvážná volba. Přemýšlej. Víc, prosím, víc. Pusu. Pojď si já. Nepřestávaj. Víc, víc. Pamatuj si mě. Pojď dovnitř. Příště ne. Mama mi, ach bože. Díky bože. Najdi mě. Vstup na vlastní riziko. Bonjour. Příliš tvrdě. Nevzdávej to. Kulatá růžová měkká štěvina, která se otvírá a zavírá. Zavírá a otvírá. Moje vagína je výstřední tulipán, který má úzký kalich a měkké a pevné okvětní lístky. To jsem vždycky nevěděla. Prostě byla to pro mě jedinečná entita, která jako hvězda obíhá ve své vlastní galaxii, prosím. A když se eventuálně rozprostí v tisíc malých vagínek, tak ty také potom obíhají ve svých vlastních galaxiích. Já jsem o ní nikdy neuvažovala z nějakého fyzického nebo anatomického hlediska. Prostě jsem ji nepovažovala za součást svého těla, za něco, co má připevněné mezi nohama. Občas musí někdo přijít a zacpat díry. Jinak jsou dveře prostě pořád zamčené. Nemyslíte na to? Tím chci jednoduše říct, že je to sice část domu, ale vy ji nepoužíváte. No a já jsem byla vzrušená. Strašně vzrušená. No a tam dole byla záplava. Nedalo se to ovládat, jako kdyby ze mě tryskala přímo vášnivá řeka života, přímo skrz kalhotky, přímo na sedadlo jeho nového, bílého, šedivého.